Tak čau, my vás vítáme u dalšího videa. Vítejte hlavou dolů. Vítejte u hlavou dolů. Dneska se naučíme stojku na hlavě, nebo jak se k ní dostat. A zkusíme si i stojit na rukou. Stojí na rukou. Takže to nebude bau. Tak jo, tak jdeme na rozehřívačku, na stojky na hlavě. Moc rozehřatí nemusíme být, ale určitě to doporučuji. Je dobré se určitě rozhýbat, nemusíte se zahřívat, ale rozhýbat určitě, hlavně krční páteř. Artaz ukáže, jak rozhýbat krční páteř. Představíme si, že máme v krku míček a to nám pomůže rozhýbat se. Jo, takže mám míček tady a kroužím kolem něj různě. Můžu měnit rychlost i ten rozsah. Třeba zkusíte míček dostat až do hlavy. No, tak, jdem dál. Tak, tohle dělejte jednu minutu aspoň. Další věc, co doporučuji, tak já ji trošku lehce protáhnu tu hlavu, takže zatlačím trošku takhle. Stačí fakt třeba 8 sekund, jo? Ne dlouho. Takhle. Víme, že se nesnažíme o protažení jako takové, ale spíše dynamičtější. No. Na stranu. A na druhou stranu, jo? 8 sekund v každé pozici. Jestli tohle máme, doporučuji potom ještě zápěstí. Šup. Na druhou stranu. Jo, potom mají na zemi, ale chce tam dávat váhu na to zápěstí. Můžou i klidně takhle, ale bude mají zápěstí používat, takže důležité zápěstí. A jdeme na stojku na hlavě. Stojky na hlavě se můžou dělat úplně všude, můžete dělat doma, venku, na betoně, úplně na čemkoliv. Pokud začínáte, doporučuji si dát pod hlavu nějaký tenký polštář nebo s poskládanou mikinu. Pokud jste na trávě, tak to je dost měkké, tady toto, jo? Takže řekneme si, na čem to stojí. Stojí to vlastně na úplném základu, to jsou správně položené ruce, správně položená hlava. Takže všichni jste měli geometrii, určitě poznáte rovnostranný trojúhelník, který má všechny strany stejné. Takže začneme tak, že si položím ruce na šířku ramen. To je tak, že ty ruce mám pod ramenama, pod ramenem. Tak, druhý bod je hlava a tu hlavu bych měl dát přibližně stejně daleko, jak daleko jsou od sebe ty ruce. Jo, tady tahle vzdálenost, tak tu hlavu bych měl dát někde tady, do tohohle bodu. Hlava se pokládá tady na vršek, jo, když takhle šáhnu, tak na tohle, nedávám to na čelo ani na zada. Takže tak a položím hlavu. Tak, první nejjednodušší pozice pike, snažím se přicupitat a přenést váhu už na záda. Druhá pozice, to je v taku, kdy se opíráme lokty o kolena, anebo opačně. Další pozice je tak, ale už ve vzduchu, kolena jsou volně a váha je na páteři. Advanced tak, vlastně jen kolena posunu kousek dál, snažím se zachovat pořád stabilní základ. Pozice straight, už kompletní stoj na hlavě. Tak, co se týče loktů, nebylo zmíněno, lokty jsou podél těla, mají 90 stupňů, tak aby dobře pomáhali podpoře páteře. Tak, nesnažím se je otvírat, naopak držím u těla, jak už bylo řečeno. Postupně se dostávám od té pozice první přes druhou, třetí, čtvrtou až pátou, dokud nestojím kompletně. Doporučujeme nespěchat, zkontrolujte si, že máte vždy kvalitní základ. Pokud vám tady ty pozice nepůjdou ze začátku, tak důležitá věc je udělat fakt dobře ten základ. To znamená ruce, hlava správně, pokud to nemáte, tak to bude hodně těžké. A snažím se ty lokty celou dobu tlačit k sobě, protože bude tendence odjíždět s těma loktama do boku. Pokud vám to nejde, tak začněte fakt na těch prvních pozicích a postupně to zkoušejte víc a víc. Není kam spěchat. Pokud už zvládáte trošku stojku na hlavě, můžete vyzkoušet variaci vytáhnout stojku přímo vlastně s pikem, jo? Je jedna pozice, kterou si za chvilku ukážem a můžete vyzkoušet i další pozice. Tohle je teda pike, že mám ty nohy vlastně vepředu a je to hodně těžké na břicho. Další pozice je straddle. Straddle je, když mám vlastně nohy od sebe. Můžu kombinovat straddle pike, to je když ty nohy držím vlastně v L-ku a tak dál. Další pozice, kterou můžete vyzkoušet, je stack. Můžete vyzkoušet na obě dvě strany.
Další pozicí můžou být třeba vlastně nohy od sebe, tomu se říká split. To není split moc, ale v pohodě. Jedna noha vepředu, jedna vzadu. Dobrý. Můžete vyzkoušet klidně i další pozice, jako je turecký set, a fakt si s tím pohrát, jo? Ještě jednou zopakuju, není to prostě věc, která se naučí za chvilku, musíte si najít balanc v tom, jo? A nedá se to uspěchat. Když půjdete rychle, tak budete padat dopředu, dozadu. Můžete si hodně ublížit. Takže tak, ještě důležitá věc, když budete padat, doporučuji mi někoho za sebou buď to, anebo umět pěkně udělat kotoul, jo? Arta ukáže, když spěcháte, tak budete padat. Takže buď to udělat kotoul, anebo mít někoho za sebou, zeď, kamaráda, kámošku, mamku, babičku, dědu. Teď se podíváme na stoj na rukou. Je to plus minus stejné jako stát na hlavě, s tím, že ruce fungují trošku jinak. Je tam mnoho věcí, na které třeba se zaměřit. První. Dobře postavené dlaně, co se týče prstů. Jakmile ty prsty budu mít takto, je to super. Snažím se roztáhnout a tlačit prsty. Komu to nejde, doporučuji ty prsty trošičku pokrčit. Může to být horší na zápěstí, když to budete zvedat tímto způsobem, ale je to jenom na vás, jak se vám to bude dařit. Další věc. Můžete použít šíř ramen, šíř pánve, nebo vyšší než šíř. Nebo větší než šíř ramen. Tak. Co se týče loktu, lokty takzvaně zamykáme a to se snažíme provést tím, že se snažíme rameno dostat do externí rotace, či ven za palcem, tamhle, a naopak dlaň zpátky. Úplně to nejde a to je právě to, nebo takhle. Není těžké, není jednoduché to udělat a to je právě ten důvod, proč se to používá, protože pak to drží krásně samopevně, ramena jsou tam, kde mají být, ruce jsou před vámi, jak mají být. Když děláte stojku na rukou, tak je to asi tisíckrát těžší než na hlavě, protože je tam malá plocha na udržení. Já s tím mám třeba sám o sobě problém ještě, takže jako je to fakt dlouho, začal jsem to zkoušet tak 2 roky zpátky a pořád mi to moc nejde. A doporučuji ze začátku fakt hodně, doporučuji a nechoďte bez toho vlastně na zem. Zkoušejte to nejdřív o zeď, jo. Můžete to zkoušet i na zemi, pokud chcete, ale je to hodně těžké. Doporučuji ze začátku o zdi, ať vám pomůže ta zeď udržet ty nohy. Můžete se o ní opřít, snažíte se do ní různě nakopávat, no. A ona neuhne, ona tam vždy bude. Přesně. Pokud nemáte zeď, tak můžete využít strom. Já si to vyzkouším, možná tu stojku. Strom je trošku těžší trefit, ale dá se to. Tam máš strašně, strašně, strašný prostor. A jiný strom. Jiný strom. Bříza. Jsou dvě varianty, buď to tam jít takhle dopředu, anebo takhle. Takhle je tam lehčí se dostat, takže pokud nemáte silné ruce, tak doporučuji vlastně zády ke stromu začínat a jít tam vlastně postupně. Pokud jste v pohodě a zvládnete se vytáhnout, tak doporučuji. To je ten důvod, protože to u stromu je těžké, není tak jednoduché ho trefit, zvláště když je na křivo. Jo, už jsem se na něho nepodíval. Takhle, teď už vím, kde je. Yes, výborně. Takže, propnu ruce, zpevním břicho a teďka pomáhám si s tím stromem vlastně odrážet. No, takhle postupně se snažím odrážet do toho stromu. Klidně ze začátku jenom mít tu nohu tak, ale chce fakt špičku si odrážet. Ale to na dlouhou trať, ta stojka. Tak, jako jedna z antibalančních poloh nám postačí vis a pozice dítěte, kterou si ukážeme za vteřinku. Vis používáme více pasivní než aktivní. Jak je v tom rozdíl? Všem mi udělej prosím aktivní, díky. Rozdíl je v postavení lopatek a vytažení, zapojení zad, řekněme takto jednoduše. Výborně, díky. Jdu do té pozice dítěte rovnou. Tak, pozice dítěte. Snažím se roztáhnout nebo oddálit od sebe, co jak nejvíc to jde, jednotlivé obratle.
abychom uvolnili napětí v páteři. Tak my se s vámi loučíme, stojky jsou za námi. Určitě trénujte, zkoušíte, jak jim to jde. Trénujte ozaj, trénujte bezpečně, snažte se nazbírat jak nejvíce času. Jo. A půjde vám to. A mějte se hezky. Mějte se krásně. Čau.